Takže vítejte na dnešní diskuzi. Já postupně představím a naše diskutující. Přišla dnes diskutovat paní Jiřina Rosáková, která je spolu s dalšími kolegyněmi nezávislou kandidátkou do Senátu. Profesně je scenáristka a publicistka, je bývalou ředitelkou jednoho z odborů magistrátu hlavního města Prahy, vystudovala filozofickou fakultu a kandiduje za Příbramsko. Hned vedle ní sedí paní Svatava Štěrbová, která taktéž kandiduje, a to za Chebsko a Tachovsko. A byla 12 let starostkou města Kladrub a profesně je právnička. Dobrý den. Paní Anna Šabatová, kterou není úplně potřeba představovat, nakonec v podstatě žádnou z vás, protože všechny jste veřejně velmi známé a činné, nicméně paní Šabatová byla velmi exponovaná, co by někdejší veřejná ochránkyně práv. Byla také mluvčí Charty 77, spoluzakladatelka výboru na obranu nespravedlivě stíhaných a kandiduje do Senátu za Brno město. Dobrý den. Dále sedí paní Magdalena Davis, která je spolupředsedkyní strany Zelených, je starostkou Mníšku pod Brdy, profesně je bioložka, má za sebou vědeckou kariéru, doktorát z Austrálie a specializovala se na životní prostředí, což samozřejmě zůstává v jejím portfoliu i nadále. A úplně vedle mě sedí paní Lilia Kousnoudinova, která je... Já jsem to trénovala. Renesanční osobnost, která ale je pro tuto diskuzi velmi zajímavá tím, že je také politoložka. A co vlastně jí spojuje a ty všechny její zájmy, je téma ženství. Vytvořila a vede řadu programů pro ženy, je lektorkou, píše a velkou část své činnosti věnuje reformě porodnictví, podporuje neziskové organizace, které se tomu věnují. A je také velmi tvořivá, navrhuje šaty a šperky, cestuje, založila spolek přátel Bhútánu a je také zakladatelkou nadace Šťastné Česko. Tak, máme před sebou hodinu a půl na téma, jak prorazit skleněný strop. A já představím ještě sebe. Já se jmenuji Lenka Simerská, já jsem taky politička, momentálně tedy lokální a skleněný strop jsem prorazila stylem, že jsem jediná z 27 zastupitelů žena u nás, ale hlavně se zabývám 20 let genderem a vlastně jsem velmi ráda, že tuto diskuzi máme, protože mi připadá, že ten diskurs začíná trošku měnit a začínáme veřejně ta ženská témata označovat a vlastně už kolem nich tak jako nekroužíme jen v kuloárech. A je vlastně neoddiskutovatelným faktem, že žen je v politice málo. O tom se asi nebudeme vůbec přít. Spíš než na nějaký rozbor, se zeptám hned na úvod na vaše zkušenosti. Proč si myslíte, že konkrétně v Česku to tak je? A začnu paní Štěrbovou. Svatavo, pověs nám, ty jsi vlastně v té klasické politice úplně od píky. Jsi tam 12 let, pracuješ na malém městě, kde je strašně moc práce. Co tě to naučilo o té pozici ženy v politice? Na mikrofon, poprosím kvůli tomu záznamu. Tamhle máme mikrofony. Dobrý den. 12 let v politice. Já musím ale zdůraznit, že já jsem byla 12 let starostkou. A být starostkou a být ve vysoké politice je velký rozdíl právě z hlediska toho skleněného stropu. Já si totiž myslím, že těch starostek paradoxně přibývá, kdežto do té vyšší politice nás ty muži stále, když se to řekne lidově, nepustí. Když jsem začínala vlastně v roce 2006, tak to bylo i v té politice lokální, těch žen bylo málo, ale teď už bych řekla, že jich tam hodně přibylo. A dokonce musím říct zkušenost, když my jsme blízko těch hranic a bavorští vlastně přátelé, starostové, tak těm už tehdy přišlo, že u nás je těch starostek hodně. Je to prostě opravdu úhel pohledu.
mě naučilo to, že prostě strop si nepřipouštět a snažit se dělat co nejlépe a te uvažovat tak, že je to pro mě těžší. Samozřejmě, že pro ženu je to těžší, protože politika, ta komunální, je velice těžká a práce starostky, já vždycky říkám, že to je takový dělník politiky. Jo, je to opravdu dennodenní práce s lidmi, ani ne tak tolik o politice, ale o vyjednávání, o řešení těch běžných problémů. Paní Šabatová, vy máte za sebou nespočetně příběhů diskriminace nejrůznějšího charakteru a samozřejmě tam patří i ta genderová. A už od dob té charty jste veřejně činná a vlastně my pořád pozorujeme takovou jako trošku stagnaci, jako ženy jsou. Oni jsou velmi schopné u nás, velmi profesionální, máme skvělá čísla, co se týče vzdělanosti žen a podobně. Co zatím je? Jak si to vysvětlujete vy, i třeba v kontextu právě té vaší činnosti veřejné ochránkyně práv? Já zkusím říct, jak si to vysvětluju, ne v tomto kontextu, ale obecně. Jako všichni víme, že ten patriarchální řád se utvářel tisíce let. To znamená, je to něco, co je opravdu hluboce zakořeněno a prostupuje to prakticky vším. Už se dneska víme, že to prostupuje jazykem, ale mnoha dalšími oblastmi veřejného nebo jakéhokoliv života. A to znamená, že musíme si počítat s tím, že to nebude dlouhé. Jako začali, řekněme, nějaký vědomí hnutí začalo koncem 19. století a my jsme někde na té cestě. Řekla bych, že když se na to podíváme takhle, tak jsme poměrně daleko. Ale pořád jako ve veřejném životě je strašně málo žen a já si, pokud mám zmínit chartu, tak tam bylo zajímavé, kdybychom statisticky se podívali na ty mluvčí charty, což byli ti veřejní reprezentanti a každý rok byli tři, bylo přes asi 35 mluvčí dohromady a je to dobrá třetina, jako trošičku víc než třetina žen, protože to se domlouvalo konsenzuálně a pamatuju si, že v těch debatách zaznívalo, že by tam měla být nějaká ženská v té trojici. V jedné byly dvě a jinak většinou byla jedna. Teda, jo? Ale tematizováno to bylo. To znamená, první věc je uvědomit si a tematizovat. My s manželem, když se díváme doma na televizi tak a vidíme nějaký záběr do sálu, kde jsou sami starší muži, tak říkáme, sama hezká holka, co? Prostě jako víc myslet na ty věci, jak to tady máme, tady to vypadá dobře, a nebát se v podstatě upozorňovat na to, jako to třeba udělal, myslím, že nedávno jeden novinář, jehož si jméno teďka nevzpomenu, možná za chvíli, když byla nějaká debata, kde nebyla žádná žena, tak to tam zvedl a nějak tak řekl, že tam je za ně, ale upozornil na to, že to byla debata, kde byly nejméně čtyři muži, možná víc, a nebyl tam. Prostě první věc je třeba o tom mluvit. Proč si myslím, že třeba v České republice je ten vztah k feminismu takový silně ambivalentní? Vysvětluju si to tím, že na rozdíl od západních zemí, my jsme nemuseli v hnutích vybojovávat některé základní věci, jako třeba právo na přerušení těhotenství. Já jsem sledovala trošku německou politiku už v té době a to opravdu bylo velký ženský hnutí, které to vybojovalo. Začalo to tím, že asi 200 žen zveřejnilo v nějakém Šternu nebo v nějakém prostě magazínu. Byla jsem na potratu, ačkoliv potrat byl zakázán tou dobou. Tady prostě ty zákony byly z hlediska té moci, která se deklarovala jako levicová a ona v některých aspektech skutečně byla. Takže některé to zákonodárství už v 48. a s občanským zákoníkem třeba zrovnoprávnilo opravdu třeba nemanželské děti a v Belgii ještě v 70. letech byly rozsudky Evropského soudu pro lidský práva, teda ve Štrasburku samozřejmě, ale z Belgie se soudili proti Belgii. Že
nemanželské děti měly jiná práva. Takže možná tyto věci jako způsobily, že nebylo takový silný pocit, že máme o co bojovat. A postupně se ukazuje, ale že samozřejmě máme a že jsou to daleko jemnější věci. A všímám si, že tak zhruba 90. leta říct, že jsem feministka, to prostě si skoro nikdo netroufl. Opravdu, já jsem viděla debatu, která o tom tématu byla. Bylo to Sněží kdysi. A každá ženská tam začíná, já nejsem feministka. A pak jako začala kritizovat ty poměry, jo? Ale nikdo nechtěl tu nálepku. Takže nebál se třeba říct, že jsem feministka. Na úvod docela dobrý. Na rozehřátí děkuji za tuhle odpověď. Paní Rosáková, vy pokud budete zvolena teď do Senátu, tak a spolu s vámi by se to povedlo všem ostatním ženám, které kandidují, tak v těchto volbách do té třetiny volebních obvodů vás vlastně postoupí pouhých 16,2%, protože to je vlastně procentuální číslo všech kandidátek, ženských kandidátek, které teďka jsou nominované do těch senátních voleb. Celkově v Senátu v tuto chvíli jenom upřesním je 16% žen. A to číslo se vlastně od založení Senátu na konci těch 90. let, ono rostlo trošku, ono to bylo 11% a teďka od roku 2008 už zase klesá. Jo, takže jak se na to díváte vy, že vlastně jako byste přišla do Senátu, který má takovéto složení? Tak já se především nebojím žádného složení, ani toho mužského a jsem feministka. Protože si myslím, že minulý režim z nás ze všech ty feministky udělal. On nám přikázal pracovat, protože jinak ta rodina nebyla schopná jaksi si zajistit živobytí. A všechny ženy, které tvrdí, že nejsou feministky a chodí do práce, tak lžou. Takže já si myslím, že jednak je to historickým nastavením, samozřejmě tím, co říkala paní Šabatová, probíhal tady nějaký vývoj a nic nemůžete zlomit ze dne na den. Uzákonit něco, jako že teď budeme mít ty povinné kvóty, podle mě není dobře. Na jednu stranu by to spoustě věcí pomohlo, ale na druhou stranu by to vůbec nepomohlo, protože ty ženy, které by se tam třeba dostaly na kvóty, by v podstatě třeba byly osočovaný z toho, že nemají tak dobré výsledky, nebo že byly horší a jenom tím, že jsou ženy, se tam dostaly. Takže já bych se teda přimlouvala za pozvolnou cestu. A k tomu, na co se mě ptáte, tak já už doložím tady, jenom moje předřečnice v podstatě řekly všechno, co bych já zopakovala, ale doložím k tomu jedno jediné. Velmi, ale velmi záleží na výchově. A matky, které mají své syny, to dobře vědí. A za mého mládí jsme byli vychovávaní k těm přesným stereotypům, ty budeš doma, budeš vařit, prostě manžel bude chodit do práce, bude se starat, bude ten živitel rodiny. Ale všechno se mění, mění se společnost a pokud, a já třeba zaznamenávám právě u mladých lidí, že už pro ně není takový problém jít jako muž na mateřskou dovolenou, postarat se o to dítě, umožnit manželce, třeba která má lepší profesní postavení, aby pracovala. Takže já myslím, že je to i trošku na nás, na matkách, jak ty děti povedeme a jak je budeme vychovávat k té rovnosti. Protože jinak obecně každý z nás má dvě ruce, pravou a levou. A my obě ruce potřebujeme. Takže potřebujeme muže i ženy. Magdaleno, ty máš velmi zajímavou zkušenost vedení politické strany ve vyrovnaném tandemu žena-muž, ale my se k tomu ještě dostaneme. Já se tě teď chci zeptat na tvoji starostovskou zkušenost, protože jsi starostkou Mníšku pod Brdy a my víme, že jak roste velikost obce, tak ubývá žen ve vedení. Je to vlastně taková nepřímá úměra, to znamená, čím více financí, rozpočtových a té moci, tak tím méně žen o tom má možnost rozhodovat. Na úrovni těch malých obcí do 1000 obyvatel, tak tam máme třetinu žen.
na pozici starostek, což je zajímavé. Jak si to vysvětluješ a jak se na to koukáš? Já, pokud se nepletu, tak to řekla kdysi dávno Margaret Thatcher, že pokud chcete, aby bylo něco řečeno, tak to zadejte muži. A pokud chcete, aby bylo něco uděláno, tak to zadejte ženě. Netvrdím tím, že Margaret Thatcher je mojí životním vzorem. Na druhou stranu na tomhletom citátu nachází mnoho pravdy. A je to proto, že já vlastně jsem ve styku samozřejmě s mnoha různými starosty a starostkami a obecně je skutečně pravdou, že v těch malých obcích je více starostek a je to proto, že malé obce obecně mají poměrně malé rozpočty, to znamená, že i vlastně obsazení toho aparátu je poměrně skromné. A většinou to bývá tak, zvlášť třeba v těch obcích do 500 obyvatel, že je starosta nebo starostka a pak má jednu paní účetní na půl úvazku a to je vlastně celý aparát samosprávy. Což znamená, že vlastně drtivá většina všech povinností a to znamená ze zákona vlastně úplně všeho, co musí dělat jakékoliv město, ať je jakkoliv velké velikosti, jsou určité zákonné povinnosti, které ta obec prostě musí udělat. A v té chvíli, kdy máte jenom starostu nebo starostku a jednu paní účetní, tak není kdo jiný by to udělal, než ta starostka nebo ten starosta. A obecně, a nerada generalizuji, ale obecně vlastně já, když se podívám na svoje kolegyně starostky, tak většina z nich je velmi pečlivá, vlastně velmi dobře to má rozmyšlené. Když se podívám na své kolegy starosty, tak jsou to muži, kteří se třeba jsou schopní rychle rozhodovat a zároveň rádi třeba delegují. A ve chvíli, kdy jste, je ten jediný, kdo tom musí udělat tu práci, tak je logické, že se toho vlastně zhostují ženy, protože oni jsou zvyklé na to ty věci dělat. Čím více se pohybujeme nahoru, tím vlastně máte širší ten aparát, tím jednodušší je delegovat. A pak vlastně se vůbec nedivím tomu, že ti muži o tyhle ty posty mají větší zájem, protože tam už je možné delegovat, rozhodovat se rychle a vlastně to gro té práce za vás udělá někdo jiný. Tím samozřejmě nechci vůbec snižovat tu jejich práci, protože to je potom zase na nějaké jiné úrovni, ale je pravda, že prostě práce na malých obcích je opravdu mravenčí, pečlivá práce. Lilie, ženství. Patří ženy do politiky, alebo patří k těm krásným šatům a porodům? Já schválně pokládám takhle simplicitně velmi jakoby banálně otázku, protože to je určitý stereotyp, který vlastně pod pojmem ženství někdy cítíme a je tak prezentován, protože se mnohdy uvažuje tak, že vlastně je to polaritní. Jo, na jedné straně ta politika, to veřejné a na druhé straně to, co se tedy připisuje ženám. Já cítím, že se s tím hezky popasuješ, tak prosím. Já musím teda souhlasit, že já radši ani neříkám, že mám vystudovaný gender jako druhou vysokou, protože slovo feministka tady opravdu není moc kladné. Ale mnoho let jsem žila v Británii, teda většinu času, a tam cítím obrovskou hrdost, když ženy vyprávějí o své babičce, která byla součástí hnutí prababičce, která byla na ty demonstraci a vlastně si přivlastňují tu tradici reform, který jejich pramatky, matky způsobily. A je to úplně jiný přístup. Ale já myslím, že to, na co se ptáš, navazuje na takovou určitou velkou lež. Já teda původním vzděláním jsem politoložka a hlavně historik. Jo, ta politologie byla druhořada. A my často, když se díváme na historii, tak máme velmi zkreslený pohled, že to byly ty muži, kteří byli vždycky ve vedení a v tom veřejném životě, a ženy, které byly zavřeny doma. Ale ono to tak vůbec nebylo. A právě proto já velice ráda pracuji s archetypy a s archetypy v historii mytologie, protože je mnoho žen, které byly vždycky za všech dob, které bojovaly, které pánovaly, které byly královny, které vedly velké organizace různého druhu. Často to dělali pod mořským jménem, často se museli schovávat za pseudonymem, často psali anonymně, jo, často neměli možnost se veřejně postavit za svoje výkony. Nicméně mýtus toho, že vycházíme z nějaký 2-3 tisíce let staré tradice, kdy žena sedí doma, prostě není pravda. A já myslím, že to, co učíme, třeba už jako dějepis, jak se učí na škole, kdybychom víc zdůrazňovali roli žen historicky, jak přispěli, jak formovali evropské dějiny, tak můžeme vystoupit z toho mýtu mnohem s nás a říct naopak, my navazujeme na tradici, kdy ženy v mnohem těžších podmínkách, kdy to bylo téměř nemožné na rozdíl od nás dnes,
dokázali obrovské věci. A právě proto třeba i vlastně ty knihy, i ta práce, kterou já ráda dělám, se soustředí na toto, protože myslím, že to je ta opora, kterou potřebujeme. Patří ženy do politiky? Určitě, ovšak tam vždycky byly. A myslím, že v dnešní době to má jednodušší, takže o to víc tam patří. Chtěla jsem to slyšet úplně explicitně přímo od tebe. Ano, a určitě i proto, že myslím, že přenáší úplně jiný úhel pohledu. A s tou debatou tak mě okamžitě se vynořují fotografie z debat o porodnictví, kde velice často není ani ani jedna žena, což je naprosto absurdní, už ten vizuál je absurdní. Nicméně spoustě lidem to nevadí a myslím, že tam ze všeho nejvíc určitě patří, ale samozřejmě patří do každé debaty, nejenom ty, co se týká přímo ženského těla. Jasně, pojďme se teď věnovat, už jsme se zahřáli trošku, tak se pojďme věnovat více, trošku víc do hloubky té politické kultuře a já vás vyzvu, abyste klidně už i na sebe reagovali, když budete cítit, že některé téma chcete se mu pověnovat víc, chcete k němu něco říct, tak máme tady dva mikrofony, které můžeme kolovat. Chtěla jsem položit otázku, ženy nemohou, nechtějí, jak to je vlastně s tím skleněným stropem, kdo jim ho vlastně kdo nám ho určuje, jo, odkud se bere. Ženy samozřejmě nemohou být zvoleny, když nekandidují. A ta kandidatura na volitelném místě, tak to není pro ženy vůbec snadná věc, už jenom jakoby se dostat na kandidátku. Já jsem trošku počítala a v těchto volbách do krajů a do senátu kandiduje vlastně velmi málo žen. Je to docela historicky takový jako propad, ono je to o procentíčko, ale prostě je to určitý propad. Do krajů strany postavily 27,6% žen a do senátu už jsem říkala těch 16,2%. V některých obvodech nekandidují ženy vůbec, což je zajímavé. Nejvíce žen kandiduje na Kladně, obvod Kladno, a to je i jako historicky vlastně nejsilněji zastoupený obvod pro ženy. Některé strany paradoxně vyslaly pouze muže, je to teda úplně konkrétně ČSSD, ta nemá ani jednu ženu. A je to zajímavé tím, že to je strana, která ještě v minulém volebním období měla své kvóty. 40% měla povinnost postavit žen na kandidátky. A teď je zrušila. Zajímavý výsledek. Krajské debaty lídrů kandidátek, nevím, jestli sledujete, to je velmi zajímavá přehlídka kravat. U nás třeba v Ústeckém kraji 0 žen. A zajímavé je, že největší počet žen je mezi nezávislými kandidátkami. To znamená, nestraničky s podporou politických stran mají z nějakého důvodu trošku jiné podmínky a asi zajímavější postavení, větší svobodu. Pojďme se na to podívat. Jaká je vlastně politická kultura v Česku? Jak byste to okomentovali? Kde se vlastně tato rozhodnutí dělají? Proč tam ženy u nich nejsou? Proč nejsme na těch kandidátkách? Magdaleno. Já začnu jedním takovým příběhem. My s manželem máme řadu kamarádů z řad volejbalistů, kteří jsou poměrně urostlí a jedni naši kamarádi ještě v Austrálii, kteří byli poměrně kontrastní, manželka byla poměrně drobná a muž byl bývalý reprezentant poměrně vysoký, se rozhodovali rekonstruovat koupelnu, požádali kamarády volejbalisty, aby jim pomohli. A takže byla velmi spokojená, průběžně vlastně neustále kontrolovala, jak to probíhá, ale pak nakonec musela odjet na pracovní cestu, takže nechala kamaráda, aby tu koupelnu dodělali sami. A když se vrátila, tak se hrozně těšila na to, až se tam vrátí a ta koupelna bude hotová. A když tam vstoupila a ten muž jí hrdě říkal, že konečně už osadili to umyvadlo a zrcadlo, aby se šla podívat, tak když tam přišla, tak to umyvadlo jí začínalo tady a z toho zrcadla viděla takhle horní polovinu svého čela a špičku vlasů. A já bych tohleto přirovnala k našemu politickému prostředí. To neznamená, že ženy nejsou způsobilé pro to, aby dělali politiku. Ale ty pravidla jsou prostě nastavené tak, abyste se museli k tomu umyvadlu naházet takhle a viděli si jenom špičku těch vlasů. A myslím si, že pokud změníme tohle, tak pak už to můžeme nechat na těch ženách. A já teda osobně třeba nesouhlasím s názorem paní Rosákové na to, že by neměly být kvóty, protože si nemyslím, ačkoliv teda souhlasím, zase na druhou stranu souhlasím s tím jejím argumentem, který často slyším od mužů,
že pokud se udělají kvóty, tak se tam vlastně dostanou jako méně schopné osobnosti a že vytlačí ty více schopné muže, což třeba z mé zkušenosti vůbec není pravda. Prostě podle mě kvóty jsou jenom to, že dáte to umyvadlo a to zrcadlo trochu víc dolů. A pak už necháte na všech ostatních, jak se toho zhostí. A z mého úhlu pohledu vlastně členky strany Zelených a teď dnes už spolupředsedkyně, tak musím říct, že v naší straně se kvóty nesmírně osvědčily. My jsme dokonce na letní škole v loňském roce probírali, jakým způsobem by se změnila naše strana, kdybychom neměli kvóty. A zjistili jsme, že zásadně. Že vlastně by v té straně, jak ve vedení, tak vlastně v těch jednotlivých krajích a obcích bylo mnohem méně žen. Právě proto, že obecně se náš svět v České republice tváří tak, že vlastně povinnosti ženy neexistují. To znamená, není rodina, na kterou by se muselo brát ohled, děti, které je potřeba vyzvedávat ze školek. A vlastně ve chvíli, kdy nemáte nastaven ten systém tak, aby se to zohledňovalo, tak prostě dáváte to zrcadlo a to umyvadlo příliš vysoko. A ve chvíli, kdy je upravíte tak, aby bylo možné mít flexibilní pracovní dobu, aby bylo možné vlastně, když je dítě doma, tak nepostihovat ty matky, tak najednou ty její schopnosti se dokážou velmi dobře uplatnit. A já, když jsem tady předtím dávala ten příklad těch starostek, jak jsou pečlivé a ty starostové, jak jsou rychlí, tak já si myslím, že z toho je úplně zřejmé, že potřebujeme obojí, protože jsou situace, ve kterých ne vždy rychlé rozhodnutí je to správné. Ale na druhou stranu jsou situace, kde i to nejpromyšlenější rozhodnutí už nám nepomůže, pokud přichází příliš pozdě. Takže z mého hlediska vlastně to, o čem se bavíme, není protěžování žen, ale rovnováha mezi ženami a muži, tak, aby náš svět, každodenní život, benefitoval z toho, že žijeme v rovnováze a každý z nás tomu přispívá stejně. A pokud vlastně v naší republice žije 50% žen a 50% mužů, tak není žádný důvod, proč jedna z těch skupin by měla být reprezentována méně než na 50%. Tak jestli můžu, já budu reagovat. Budu reagovat tím, že já spíš se bojím, že ty kvóty nebudou nikdy tak rychle společností přijatý, ale to, co třeba vy říkáte, Magdaleno, o nastavení podmínek pro ženy v zaměstnání, v tom, aby se mohly angažovat, to je v pořádku, samozřejmě, ale přikazovat něco zákonem, diverzifikace ano, správně, ale jakoby zákonem, to je vždycky hrozně obtížné. Já bych se nejdřív starala asi o to, jak si dostat ty lepší podmínky k těm možnostem a pak bych třeba byla i pro kvóty. Ale jinak já v zásadě proti tím nic nemám. Já si jenom myslím, že společnost nepřijme. Že ze dne na den měnit nějaké normy není vůbec jednoduchý. To vždycky té společnosti trvá dlouho. Rozumím. Jinými slovy, bude tu určitou dobu, možná nějaká generace političek, pokud bychom přistoupili na kvóty, která si bude muset vyslechnout, a ty ses tam dostala, protože jsi byla díky kvótám a tedy a zřejmě nebudeš tak kvalitní a podobně. Možná na vás dvě dámy i na Lilii hodím otázku úplně ještě zkonkretizovanou, co se týče těch kvót. Byli byste například pro vlastně nějakým způsobem kvóty zavést na kandidátky, aby ženy šanci dostaly a už vlastně nečelili těm situacím, jakože pánové se někde už po schůzi domluvili a už to bylo upečené, když jsem k tomu přišla a vlastně jako neměla jsem čas tam zůstávat až do 10, do 11 večer. To jsou běžné vlastně mechanismy, jak ženy vypadávají z těch domlouvacích pravidel, která jsou velmi neformální. Takže bychom vlastně dali šanci ženám na kandidátky a pak nechali na voličích, jestli si je vyberou nebo vykroužkují ty muže a řeknou teda, ano, my jsme stále společnost, která chce mít ve vedení pouze ty muže, o kterých si myslíme, že jsou ti schopnější a nedostali se tam díky kvótám. Já teda musím říct, že jsem můj názor na kvóty se taky vyvíjel. Já jsem dřív měla stejný názor jako paní Rosáková, že bych se trošku bála právě toho odsouzení nebo toho snížení toho mandátu potom.
Ale pak jsem se samozřejmě podívala na příklady ze severských zemí a jinde a je to prostě o tom zvyku, zvyknout si na to. A příklad toho ČSSD teda jasně hovoří o tom, že ty kvóty k něčemu byly. Protože teď mi přijde, jako kdyby oni na tom rezignovali a jako by to udělali úplně na just. Jo? Že tam ty ženy prostě nedáme a vidíte. Já si myslím, že ty kvóty právě by měly posloužit tomu, aby se na to ta společnost zvykla a v těch severských zemích tam už je nepotřebují, jo, ty kvóty. Tam už to prostě běží, takže viděla bych je spíš jako prostředek té výchovy a jak říkáš, prostě jedna generace žen si to vyslechne a musí si to ale o to víc obhájit a pak bych se jich taky nebála. A dneska mám názor, že ty kvóty prostě jsou prospěšné. Paní Šabatová. Já taky pohovořím o tom, že kvóty jsou podle mě prospěšné. Já osobní rozhodnutí, když jsem změnila ten názor, byl rok 96, byly to komunální volby a já jsem byla připravená, že budu volit jednu stranu a pak jsem se podívala na tu kandidátku a tam nebyla žádná žena. A ještě jsem se podívala na ten věk, byl úplně tragický, to byli prostě muži mezi 60 a 70. Takže jsem jako pochopila, že to tak nejde a vůbec jsem teda nevolila potom žádnou stranu a panašovala jsem a vybírala jsem si jako na truc všechny ženy, o kterých jsem buď něco slyšela, věděla jako, a sestavila jsem ten počet tímto způsobem. A když se podíváme třeba do zemí okolo, tak Německo... ještě řeknu jednu důležitou věc. Jsou kvóty, buď které si stanoví politické strany svým politickým rozhodnutím, anebo může být rozhodnutí zákonem, jako to třeba mají ve Francii. A vím, že v Německu začali zelení, pak je následovali sociální demokrati a pak je následovali křesťanští demokrati. Takže se to prosadilo v nějaké podobě a myslím si, že když třeba sportujeme, tak nám nepřipadá divný, že ženy sportují zhruba jako mezi sebou a muži mezi sebou. A prostě my víme, že na světě je zhruba stejné množství žen jako mužů a ve všech společnostích je zhruba stejný počet jako mužů. Tak mně vlastně nepřipadá vůbec divný, že by se řeklo, že ty kvóty se mají naplnit v tomto poměru. Je to... že se na to, můžeme se na to prostě podívat úplně jinak. Jo? Ta společnost je nějak strukturovaná a měla by odrážet, ty reprezentace nejrůznější by měly odrážet prostě tu společnost. Hodně záleží potom v těch konkrétních prostředích a to, jako já jsem velmi vděčná, že zelení toto udělali a připadá mi tristní, že strana, která kvóty měla, si je zrušila. Zde už jako jmenovaná. A hrozně záleží na tom, jak ty, kteří potom dělají to rozhodnutí, jak se rozhodnou. No, ale když se rozhodují jenom muži, tak je to vůbec prostě nenapadne, že by tam neměl být Franta nebo Lojza jako, a měla by tam být nějaká žena, kterou buď neznají, nebo ji znají, že vaří kafe, nebo prostě vůbec je nehledají. A já si myslím, že bychom, ano, se vždycky měli zamýšlet a nejenom jako teda v politice a ve volbách, ale třeba i v těch veřejných debatách, v televizi, přizvaní expertů a expertek, teda, abychom ty pohledy stále obohacovali. A jinak vám moc děkuju, že boříte ten mýtus, ono samozřejmě platí oboje, že jo? I to, že to je tisíciletí zakořeněný, ale že pod tím samozřejmě byla spousta žen, které to dovedly prorazit v nejrůznějších prostě historických podmínkách až neuvěřitelných, až papežka byla, že jo? Paní Rosáková chce reagovat a pak Lilie. Já jenom jednu stručnou větu. Paní Šabatová v podstatě potvrdila to, co já jsem řekla, aby ty kvóty šly přirozenou cestou. To znamená, nastavení společnosti je takový, že první ty kvóty si udělají zelení sami pro sebe, a ti druzí přemýšlí, že teda asi to není tak úplně špatná cesta, tak jdou dál, další, další a další. Ale zákonem to přikázat, to je strašně, to by nepřineslo podle mě, takhle jsou ty kvóty přijatý, nikdo s nima nemá problém. Ale pokud to bude zákonem nařízený
A zvlášť u nás, kde se zákony v podstatě zase tak příliš nedodržují, tak asi by to k ničemu nevedlo. Já bych byla zvědavá na třeba vývoj v ODS, konkrétně když se bavíme o politických stranách, kdy teďka třeba fotky z jejich sjezdu, ty byly velmi zajímavé. To opravdu byla obleková hitparáda, jako ale v celém sále velikém, což je vlastně strašně zvláštně nepřirozený. Lilie, prosím tě. No, já jsem v podstatě chtěla navázat na to, že si myslím, že je hodně důležité změnit ten obrázek a hold jedna generace to asi odnese, ale ve chvíli, kdy nevidíme žádný ženy v politice, tak ani nemůžeme předpokládat, že ty mladší ženy k tomu budou aspirovat. A je hodně důležitý tam ten vizuál vůbec vytvořit, že jo? Aby to nebyla jenom Margaret Thatcher, což, co si budeme povídat, pro spoustu žen není úplně inspirující politička. A zároveň chci navázat na ty interrupce, které jste zmiňovala, že ve chvíli, kde nařízení přichází ze zhora a nemá podporu a není vybojováno nějakou občanskou iniciativou, tak ale může se stát to samé, že jo? Kde je to bráno, jakási externí, skoro až nepřirozená záležitost a může být kontraproduktivní. Takže myslím si, že ve chvíli, kdy podpora není, tak ta zákonem ze zhora vedená cesta může být v podstatě k neprospěchu věci. Že musí být občanská iniciativa, že musí být hlasy, které o to žádají. Jinak ta implementace v podstatě může uškodit. Spíše, což myslím, že to ČSSD možná skoro je příkladem. Teda to opravdu není moje expertíza, ale jestli to není tím, že v uvozovkách přesně na truc a teď prostě se vrátíme k tomu, že nás to tak štvalo s prominutím a teď my si uděláme, co chceme. Jo, že to může vyvolat ten odpor, takže kde je ta zlatá střední cesta? To je jenom tak jako čistě intuitivně. Já samozřejmě o kvótách jsme se bavili na gender hodně a v podstatě třeba na tom LSI, na našem gender institutu, tak ten názor byl vždycky velice neurčitý, jo, že oba tábory mají svoje argumenty. Magdaleno, ty teďka žiješ ty kvóty, protože jsi se stala nedávno spolupředsedkyní, máš za sebou několik měsíců společně s Michalem Bergem ve vedení strany Zelených. Vlastně dalo by se i říct, že jsi převzala tak trochu ten pomyslný skleněný útes, protože strana Zelených rozhodně nebyla v nejlepší kondici, když si ji přebírala, ale nejseš na to sama, jste právě ta dvojice. Jak to vnímáš? Jaká je ta zkušenost dosud? A řekni nám úplně konkrétně, jestli ti nebylo právě líto, že jsi nemohla soutěžit o to předsednictví s těmi muži, ale jenom v té užší skupině, tedy žen. Tak já začnu to druhou otázkou. Mně to nebylo líto. Já, ač jsem určitě v mnoha věcech ambiciózní, tak nejsem chorobně soutěživá, takže nepotřebuji neustále si dokazovat, že jsem nejlepší. Mně vlastně v té straně nejvíc šlo o to, abychom tu stranu nějakým způsobem znova skonsolidovali, aby byla vlastně životaschopná i do dalšího politického života. A pokud se mám podívat na spolupředsednictví jako instituci a vlastně tu svoji zkušenost s Michalem Bergem, tak je jenom dobrá, řekla bych skvělá, protože to má několik důležitých aspektů. Jednak třeba můj postřeh je, že ženy jsou mnohem víc týmové hráčky. Oni prostě raději třeba ty věci konzultují, než udělají nějaké rozhodnutí. A mě ten styl velmi vyhovuje, to, že vlastně my spolu s Michalem můžeme věci zkonzultovat, než padne nějaké rozhodnutí směrem třeba do širšího předsednictva, nějaké téma nastolit, o něčem se bavit. To je pro mě nesmírně cenné. Zároveň samozřejmě tam máte i tu rovnováhu toho názoru. To znamená, my nezdaleka se vždycky shodneme, ale jsme vlastně schopní spolu o tom mluvit, proč to každý z nás vidí jinak. A já v tom vlastně zatím vidím jenom samá pozitiva. Myslíš si, že se tam skrývají i nějaké skryté nástrahy pro ženy, speciálně jako se může třeba stát, že se žena napasuje automaticky do nějaké role jako admin podpory pro toho druhého předsedu, nebo že nebude tak vidět, že mu bude dávat spíš to slovo. Víme prostě z různých genderových studií, že samozřejmě tyto tendence v nás jsou dané výchovou a ne každá z nás si umíme individuálně porazit. A pak jako face to face tomu druhému vlastně prvku, který je tedy třeba může být vnímán jako silnější v té dvojici, se toto může velmi lehce stát. To je určitě dobrá poznámka.
A je nesmírně důležité, aby vlastně hned na začátku jakákoliv takováhle dvojice si na rovinu řekla, jak vidí svoje role v té straně. Třeba když se podíváme na německé zelené, na rozdělení toho, jak Robert Habeck a Annalena Baerbock, jak se vlastně rozdělili ty svoje role, tak Annalena vlastně řeší hlavně otázku vlastně vnitřního uspořádání strany a komunikace, kdežto Robert je tou tváří navenek. A my třeba s Michalem jsme se už na začátku domluvili, že je pravděpodobné, že u nás to bude buď vyrovnané, anebo naopak. Že vlastně tím, že Michal je trochu stranou, vlastně žije ve Vsetíně, ale zároveň je členem předsednického panelu strany, Evropského strany zelených, tak poměrně často minimálně v minulosti cestoval do Bruselu. A teď, i když necestuje, tak třeba je vytížený nějakýma digitálníma konferencema a podobně. Takže vlastně my jsme se už na začátku z velmi praktického důvodu domluvili, že tím, že já žiju tak blízko Praze, tak vlastně často budu muset na sebe brát tu úlohu té tváře strany zelených. A v tomto duchu vlastně spolupracujeme a velmi nám to zatím funguje. Pojďme se teď podívat na kampaň. To je takové slovo, které každý politik vnímá nutně se závanem určitého stresu, protože to je velmi vypjaté období a vy ho teď, vy tři kandidátky do Senátu, prožíváte intenzivně. Musíme vlastně ze sebe vydat to nejlepší, bereme si na to dovolenou, kolikrát sami chodíme dávat letáky do schránek, protože nejsou peníze na pomocníky a dobrovolníci už se vyčerpali a podobně. A hlavně musíme mluvit s lidmi a to může být i vyčerpávající, ale samozřejmě je to i nabíjející, protože bez toho bychom do toho nešli, že jo? Proto právě jsme ty političky, protože nás zrovna tohle i baví. Ale to období opravdu dokáže jako zavařit a je to také vlastně klíčové pro zvolení, jak ta kampaň bude pojatá, co se v ní dělá a kolik na ní budeme mít času a energie. Můžu se vás třech kandidátek do Senátu zeptat, jak to období teď aktuálně prožíváte, jestli už vlastně nastupujete do té horké fáze a co třeba zajímavého děláte, co byste představili jako zajímavé myšlenky pro ženy na kampaňování? Tak já asi začnu, když mám u sebe mikrofon. Nazvala jsi to úplně správně. Je to od roznášení letáků do schránek až po setkávání s lidmi. Obzvlášť v tom mém obvodu je hodně té venkovské, vlastně to venkovské osídlení. Já jsem zvolila strategii takzvaných mobilních právních poraden, kdy zvu lidi vlastně na setkání se mnou někde na návsi, na veřejném prostoru, a chci, aby se mi svěřili se svými problémy a samozřejmě není to o tom, že bych suplovala nějakou advokátní kancelář, ale prostě třeba nasměrovat, kam se obrátit a vůbec, že ten problém je třeba řešitelný, protože se setkávám s tím, že lidi prostě jsou strašně rezignovaní a některé věci ani nechtějí řešit, protože se prostě bojí složitosti zákonů a podobně. Je to někdy nabíjející, někdy taky moc ne, když třeba nepřijde nikdo, ale je to velmi, velmi rozličné, lidi se prostě rádi setkávají, rádi prostě hovoří o svých problémech. Takže je to hodně vyčerpávající, navíc nemůžu si vzít dovolenou úplně celou, takže to opravdu, jak se říká, pitlíkuji ještě s rodinou, ale doufejme, že se to odrazí na tom výsledku. Paní Rostáková, vy máte zkušenost s různými politickými sliby. No, já jsem byla úplně zaskočená, když jsem si přečetla vlastně program některých svých protikandidátů, tak my tady, prosím, již několik let kritizujeme pana premiéra, že slíbí všechno všem a já jsem zjistila, že moji protikandidáti dělají to též. Takže já jsem se rozhodla, že to dělat nebudu a když jsem dostala písemně dotazy z Sedlčanského gymnázia od studentek, kteří mě napsali, proč kandiduju a tak, takový ty obecné věci. A potom mě položili otázku třeba, tady všude v okolí mají bazény, proč nemáme v Sedlčanech bazén? Co uděláte proto, aby jsme měli bazén? A moje odpověď zněla, milé studentky, kdybych byla potvora, tak vám napíšu, že tam máte již druhé volební období svého senátora
a nic vám pro ten bazén neudělal. Ale upřímně řečeno, pan senátor nemůže. To není v jeho kompetenci. Ale pan senátor, váš pan senátor, sedí v obecním zastupitelstvu a tam běžte a tam si kontrolujte, pro co zvedá ruku. Další takový dotaz, velmi zajímavý, byl, kdy jim spravím silnice ve Středočeském kraji. Tak jsem řekla, k tomu mám jedinou odpověď. Jdu k volbám a volím toho, komu věřím, že skutečně ty silnice spraví. Já nevím, jestli jsem si tím získala sympatie nebo ne, ale každopádně jsem se rozhodla, že lhát nebudu. A pak mám ještě jeden takovej, až bych řekla, sci-fi zážitek, kdy jsem shodou okolností jela do Sedlčan, do velkého domu pro seniory, ale abych je neohrozila, tak vlastně pro 300 lidí jsme dělali besedu, takovou trošku i odlehčenou, ale dělali jsme to na kameru přes domácí televizi. Takže já jsem byla před obrovským sálem, ale mluvila jsem jenom do prázdna. Tak to bylo takový velmi, velmi zajímavý zážitek, ale samozřejmě to setkávání je úplně nejdůležitější. Takže vlastně musíte dělat i takovou občanskou výchovu, suplovat a vysvětlovat, jaké jsou kompetence na jednotlivých úrovních, protože jinak vlastně ti lidé nechápou, co vůbec pro ně můžete z pozice senátu udělat. Paní Šabatová, jak vy v Brně? Tak tady to, o čem mluvila paní Rosáková, je v podstatě v každém rozhovoru, kde dostanu otázky, co udělám pro region, tak vždycky musím znovu vysvětlovat, že senátor, já se snažím jako trochu jinak vysvětlit, k čemu je senát, jako co je gro práce senátora. A že samozřejmě senátor by se měl dívat na tvorbu zákonů nějakým perspektivou toho obvodu, to nepochybně. Ale pořád musíme mít na mysli, že jsou to univerzální zákony, které budou platit v celé zemi. A říkám, že senátor může svojí autoritou neformálně podpořit ve svém obvodu věci, které chce. A vždycky odděluji jako jazykově, že něco podpořím a vysvětluji, že vlastně zařídit nemohu, ale skoro nic, protože senátor nemá ani vlastní zákonodárnou iniciativu, jako má každý jeden poslanec, tak senátor jenom jako senát jenom jako celek. Takže takto osvěta a myslím si, že je zoufalé, že teda ani publicisti neznají přesně roli senátu a stále se to opakuje. Jinak my děláme jednak kontaktní kampaň. Několikrát jsem se jí účastnila osobně. Mám ku pomoci nějaké dobrovolníky a nějaké besedy. Byli jsme se podívat i nějaké takové jako zábavné veřejné akce jako v mém obvodě, kde jsem teda vyrůstala v Králově Poli, tak bylo vinobraní, ač tam teda vinice žádné nejsou. Tak jsem se byla podívat. Účastním se nějakých společenských akcí, nepřímo jako součást kampaně, ale protože chci, abych třeba byla někde viděna. Tam nerozdáváme třeba letáky. Účastnila jsem se částečně pouti smíření, chci tím vyjádřit nějaký postoj primárně. Nebylo to poprvé, co jsem se jí účastnila. My v podstatě s naším týmem pracujeme s tím, že já nejsem nepopsaný list. Já v tom obvodě si myslím, že jsem jako objektivně nejznámější, takže ti lidé vědí do určité míry, co ode mě mohou očekávat a jenom zdůrazňují některé věci, které třeba nemusí být známé v těch debatách. Ještě jsem chtěla říct jednu zajímavou věc, když jsme se bavili o těch ženách. V tom mém senátním obvodu kandiduje 11 lidí, já jsem jediná žena. A to je to ještě tak, že já jsem vlastně původně vlastně nechtěla kandidovat. Tak jsem si uvědomila teď tady, že by tam nebyla žádná. Bylo by jich tam 10 a nebyla by tam žádná žena. A to rozhodnutí bylo tak jako
No, bylo to o vlásek. Zvýšila byste statistiky těch obvodů, kde nejsou žádné ženy, kterých je teď 6. Je jich 6. Takže těch 16% je jako kdyby ze všech... Ze všech. To je celorepublikový průměr všech postavených kandidátek. Takže jsem moc ráda, že jsem se rozhodla. Jo? Jako, a teďka už chcou, ale... Teď už je to jasné. Ale to rozhodování bylo fakt jako o vlásek. No. Já teď přemýšlím, kudy ubrat poslední čtvrthodinu, protože chceme dát ještě prostor publiku. Pokud někdo už vám klíčí v hlavě otázka, tak mi to naznačte, zamávejte na mě, jestli se budete chtít na něco zeptat. Jedna otázka, druhá. Dobře, dvě otázky. Tak dáme prostor ještě jednomu tématu. Mě ještě strašně zajímají dvě věci. A to určitá úskalí v kampani, v tom, že vlastně najednou jsem na těch billboardech, jsem na sociálních sítích, jsem vystavená vlastně úplně všemu a nemusí to být vždy pozitivní. Jaká jsou tam vlastně úskalí speciálně pro ženy? Já dám prostor Lilii na tuto otázku. Magdaleno, jestli budeš jí potom k tomu něco dodat, tak taky můžeš. A potom ještě předestřu, že se budeme věnovat úplně nakonec ještě slaďování tématu. Já moc děkuji. Já jsem v podstatě chtěla volně navázat, že chápu, proč asi ženy nechtějí nutně kandidovat, protože sice z jiného oboru, ale ve chvíli, kdy ženy začínají veřejně více vyjadřovat svůj názor, tak často se začínají potýkat s velice osobními útoky, které si myslím, že tady v Česku má ještě jiná specifika, než dejme tomu v té Británii, kde jsem studovala. A ty útoky z mé zkušenosti, a teda ze zkušenosti žen, se kterými nějakým způsobem spolupracují, podporují v rámci mentoringu, v rámci nějaké kolegiální podpory, tak se často týkají věcí, které jsou velice vulgární, které se týkají nějakých sexuálních narážek, které se týkají kritiky, která je velmi bolestivá, protože míří skrz děti a rodičovství a vlastně rodičovské nekompetence, krkavčí matka, ale i mnohem horší narážky. Samozřejmě nekompetence profesionální, ale s tím předpokládám, že se potýkají docela hodně i muži. A znám mnoho žen, které mají co říct, nebo respektive měly co říct a rozhodly se stáhnout, protože ta toxicita a často třeba i vyhrožování, verbální útoky, ale třeba i příslib nějakých útoků, které by se mohly promítnout do fyzické reality, vyhrožování vůči dětem, které zpravidla ženy velice špatně snáší, nebo aspoň z mé zkušenosti, a tak jsou věci, které můžou dohnat ženu k tomu, že se řekne, že jí to nestojí za to. Že v podstatě jako její rodinný život, její bezpečí, její psychická pohoda jsou důležitější. A myslím si, že toto u žen má svoje specifika, i protože jejich míň možná se nejsou schopný v takové míře poskytnout zázemí profesionální, kde vlastně najdou oporu a pochopení. A přijde mi to velmi líto, protože myslím si, že ty hlasy jsou velice potřeba a často umlknou právě z těchto důvodů. Já o tobě vím, že máš v hlavě myšlenku na určitý projekt, který se právě bude věnovat tomu hejtu a reakci právě vůči ženám. Můžeš o tom třeba něco říct? A na co myslíš? Ještě to není úplně, ale... V podstatě úplně jednoduše. Říkala jsem si, že bych ráda se popovídala s ženama, které jsou dál, dejme tomu, v tom procesu vyjadřování veřejně svých postojů, který třeba nemusí být úplně konzervativní, tudíž i se potýkají s určitou kontroverzí nebo s určitou kritikou a tím pádem často i s těmi útoky. A zeptala se jich nejenom na jejich zkušenost, ale i na recepty. Právě jako určitou inspiraci nebo vlastně možné kroky pro ty, kteří jsou pár kroků za nima a začínají. Že tam cítím, že se to nejvíc, vlastně ta první vlna, druhá vlna, takové konfrontace s nějakým, nechci tomu říkat, veřejné mínění, protože jedna věc je, když mám kontroverzní názor, samozřejmě jsem připravená, že bude oponentura. Samozřejmě počítám s tím, že budu muset vést dialog, budu muset obhajovat své stanovisko, budu muset mít argumenty, jo, budu je muset mít podložené, ale potom existuje ta jiná kategorie a ty útoky jsou zpravidla velice osobní, jsou nekonstruktivní, nejedná se o nějakou nabídku debaty, ale je to vyloženě jenom hejt a tam si myslím, že ta podpora je velice nutná. Takže ano, rádi bychom vlastně s Nadačním fondem Šťastně Česko potenciálně ve spolupráci s dalšími organizacemi takovou platformu teď na podzim vytvořili.
To je úplně skvělá zpráva, já tam určitě přijdu. Budu se moc těšit. Myslím, že všechny. Nemůžeme se v debatě o skleněném stropu... Magdaleno, chtěla jsi k tomu něco? Já už pomalu přecházím do slaďování, ale jestli jsi chtěla k tomuhle, protože si bereš mikrofon, tak... Jenom velmi krátce. No. Já si myslím, že určitě tak jako... není to tak, že každý muž by mohl být ve veřejném prostoru v politice, tak to ani není tak, že každá žena by mohla být ve veřejném prostoru v politice. Já si myslím, že co je důležité pro všechny... a asi v tomto kontextu zvláště pro ženy, je vlastně sebeuplatnění. To znamená, abychom mohli vyjadřovat to, kdo jsme, a abychom mohli nějakým způsobem to případně dát dispozici i ostatním, ať už je to na úrovni soukromé, to znamená dát to dispozici rodině, přátelům, pokud to je vlastně to, jak se chceme projevit, nebo nějaké omezené skupině lidí, a nebo případně do veřejného života. A já když jenom velmi krátce se dotknu toho svého příkladu, tak prostě já pro sebe vnímám jako svoje vlastní sebeuplatnění změnu toho, s čím v tom veřejném prostoru nesouhlasím. To byla moje hlavní motivace, proč vstoupit do politiky, a vlastně jsem přijala, že k tomu patří i to, o čem teďka tady mluvila Lily, a to znamená jako vyjádření určité nenávisti, je to i vlastně jakési uvolnění napětí, které v té společnosti existuje, a lidé ho potřebují jako nějak demonstrovat. Samozřejmě každá z nás si na to musí vytvořit své vlastní obranné mechanismy, protože ve chvíli, kdy se vidíte na těch billboardech a vlastně jste jako dáváte se v šanc všem, tak je nutné i vlastně myslet na svoji vlastní ochranu, proto já taky reaguju na všechno, co je konstruktivní kritika, ale nikoli na hejty. Ale myslím si, že to, co je naším úkolem určitě, je vlastně vytvářet takový prostor a takové podmínky, aby ženy, které vidí svoji seberealizaci a sebeuplatnění ve veřejném prostoru, protože v něm něco chtějí změnit pro ostatní ženy nebo pro vůbec obecně pro ostatní lidi, tak aby jim to bylo umožněno. Díky. Pojďme se posunout k tomu slaďování, protože nemůžeme debatu o skleněném stropu bez toho nechat. Já jsem záměrně na začátku v tom představování vynechala počty vašich všech dětí a jména a zásluhy vašich úžasných zajímavých manželů, protože to jsou vlastně ty identifikátory ženského veřejného života, kdy vlastně řekneme, a vychovala dvě děti a jejím manželem je... Teď si můžeme dosadit z nás tady tři tečky. A vlastně je to o tom, že my v tom veřejném prostoru chceme stát sami za sebe. Samozřejmě, že jsme mámy, že jsme manželky, ale my tam jdeme, protože máme nějakou potřebu, přesně jak si říkala Magdaleno, se realizovat, potřebujeme něco změnit, je to pro nás prostě seberealizace a je to určité profesní uplatnění. Ono se může totiž velmi snadno stát, že právě ty identifikátory toho ženského jakoby těch zásluh, to znamená ty počty dětí a podobně, že se to stane vlastně takovou překážkou, jo, v té diskuzi. A česká společnost vlastně stále ještě jako není úplně nastavena na to, že by vnímala člověka jako otce a manžela stejně jako ženu, manželku a matku. Jak vlastně vy se na to díváte z tohohle hlediska, že vlastně jako vstupujete, možná jako někdy šlapeme my jako ženy v tom veřejném prostoru často hodně lidem na kuří oko, protože vlastně dáváme najevo, ale my to tak nemáme. My máme nějaký svůj recept na slaďování, každá trošku jinak. My prostě jsme zvládli ty děti a tu rodinu nějakým způsobem prostě jiným, než je třeba úplně běžné. A z těch výzkumů stále vyplývá, že běžný je ten stereotyp, že žena je ta domácí manažerka, zajišťuje to vožení dětí a má přehled o těch kroužcích a zubařích a zajišťuje to večerní výživu a ranní snídani a podobně. A muž vlastně má daleko větší prostor pro to, aby se veřejně angažoval, ať už je to v práci nebo teda v té politice. Lilie, ty strašně moc toho zvládáš navenek, cestuješ a chceš vidět v krásných šatech, na večerních akcích a podobně. Jak ty slaďuješ? Já jenom navážu na to, co jsi řekla před chvíli, a vzpomínám se na nějakou děsivou statistiku, kterou jsem četla ještě tehdy během rešerší na LSI, a to bylo to, že i v severských zemích, i v rodinách, kde žena pracuje a muž je v domácnosti,
V průměru, což samozřejmě se netýká každé individuální rodiny, žena plní větší poměr tady len z těch ženských domácích rodinných povinností, což je nepochopitelné. Vlastně je to totálně nelogické. A to jsme vlastně v tom nejlepším, nebo v tom nejvíc rovnoprávným, že jo, v největší rovnováze, která existuje. Takže tohle mně přijde jako jádro mnoha otázek, které řešíme. A právě myslím, že ta cesta není skrz to, že odosobníme ženu, že nebudem říkat, že je matka, protože to je obrovská zásluha, že to je velká zátěž, nebo velká samozřejmě radost, ale zároveň velká pracovní zátěž, kterou má a kterou nese, ale aby jsme to začali říkat i u těch mužů. Aby začali brát to, že je otec, jako zásluhu, jo, jako vlastně důležitý identifikátor pozitivní, který předává, takže aby se to začalo objevovat na obou stranách. A bohužel si myslím, že stále absolutně drtivá většina mužů, ale i drtivá většina žen si myslí, že je to jejich úloha, jakási automatika. Takže myslím, že musíme i my trošku začínat měnit postoj sami k sobě a k tomu, že není normální, aby domácí manažerka vždy automaticky byla ta nejblíž stojící žena. Že bavíme se třeba i o rodinách, kde vlastně přijde nová přítelkyně a automaticky na ní spadnou děti třeba ve chvíli, kdy přichází do střídavé péče, jo? Což je většina případů, které znám, což je samo o sobě docela humorný, skoro až, ale velice zvláštní. Když se ptáš na mě, já se nebojím přiznat, že já mám podporu, já bych nezvládala to, co zvládám, ani bych nechtěla, kdybych neměla třeba chůvu. Já nevařím. U nás se prostě vaří jinak, vaření se řeší jinak. A mám ženu, které se velmi vážím, která si myslím, že u nás má velmi hezké podmínky a zároveň pro kterou se vždycky budu snažit udělat maximum, aby jí u nás bylo skutečně dobře, protože myslím, že její nálada ovlivní vývoj mých dětí, což je naprosto klíčové. A kterou mám velice ráda, za kterou jsem velmi vděčná, kterou jsem dlouho a pečlivě hledala. A vlastně díky ní já mám prostor. Jo? A jako díky mně, samozřejmě ona má, věřím, že velice krásné, příjemné zaměstnání. Nicméně já třeba jsem velmi překvapená, jaká je to tady kontroverze. Jo? Že v Anglii, ve chvíli, kdy oba rodiče pracují, tak je poměrně běžné, že mají au pair, trošku jiný systém. Jo? Spousta mladých žen z pravidla, ale jako je mužů, rádi se dostanou do Anglie, že jo, na rok, dva, aby se naučili anglicky, takže ten systém au pair je prostě něco, co u nás úplně není tak lákavé pro cizince. Nicméně, když jsem třeba žila v Indii, což jsem taky nějakou dobu žila v Dýlí, je taky naprosto normální, že žena doma má určitou výpomoc. Tam je to teda daný sociální hierarchii, která zdaleka není dlouhodobě udržitelná ani hezká, jo, takže to je úplně jiná diskuze. Nicméně, to, že žena ve chvíli, kdy pracuje, tak má podporu, je normální. Jo? Jak na západ, tak na východ. A mi přijde, že tady máme určitý velmi zvláštní bod, kdy ten double burden, takzvaně, že žena má plnit naplno, ale domácí i pracovní povinnosti a oboje na 100%, je v jakýmsi zvláštním extrému. A vlastně je to neúnosné. A takový ženy velmi často končí potom v prostoru, který já zaštiťuji nějakých kurzů, seminářů, podporných skupin, kdy vlastně jsou vyčerpaný, ale úplně hrozně vyčerpané, protože to nejde dlouhodobě zvládnout. Magdaleno, ty už jsi se toho dotkala na začátku, kdy jsi vlastně řekla, že ta domácí část toho života, vlastně, kterou ženy nesou, je v tom veřejném prostoru neviditelná. Tak já začnu tím, že tím, jak jsem bioložka, tak se třeba uvědomuji, jak zvířata, která žijou ve skupinách, tak je tam úplně normální, kdy, ať už jsou to štěňata, koťata, prostě divoká zvířata, třeba různé skupiny opic, tam, když se vychovává mládě, tak je prostě vychovává celá skupina sester a sestřenic a tak jako tam žijou vlastně ve skupině. A že historicky vlastně i člověk dřív samozřejmě vyrůstal a žil ve skupinách a tudíž ta péče o děti nebyla čistě jenom na té matce. Prostě tam bylo mnoho jiných žen, které přispívaly k té péči. A myslím si, že tenhle ten poměrně dlouhodobý tradiční model se potom z nějakých důvodů rozbil. A teď vlastně žijeme ve společnosti, která od nás očekává, že my jako matky zvládneme úplně všechno. A není to realistické. Já když se podívám na sebe, tak já jsem na tom podobně jako Lilia v tom, že já, kdybych neměla tu podporu, tak bych nezvládala to, co zvládám. Já zase mám to štěstí, že mám obětavou maminku a
kamarádku a ačkoliv moje maminka pořád ještě pracuje, tak vlastně se snaží maximálně mi pomoct. A jeden a půl dne v týdně mi pomáhá s dětmi. Pak mám kamarádku, která je moc hodná, která mi ty děti vyzvedává z různých kroužků. A pak mám, a to rozhodně ne na posledním místě, nesmírně vstřícného obětavého manžela, který je ochoten tolerovat to, že třeba 4 večery z 5 nejsem doma večer. A on vaří a stará se o ty děti a čeká, až teda večer přijdu. A to vůbec není samozřejmost, protože pokud bych tuhletu podporu neměla, tak bych určitě nebyla schopná ani zvítězit jako starostka a vlastně bych velmi pravděpodobně nebyla schopná ani kandidovat a uspět jako spolupředsedkyně Zelených. V české společnosti je to jako hodně neobvyklé. Z těch výzkumů to opravdu neustále teče pořád dokola. Ani v roce 2020 to není moc jinak. Vlastně paní Rosáková tady na začátku zmínila, že muži už jsou ochotnější chodit na ty rodičáky a starat se. Jejich 2% stále ještě, takže my všechny, kdo je máme kolem sebe, takže v určitých bublinách, kde teda doufáme, že už se to mění, ale většinová společnost bohužel na to nastavená zatím není. Ani vlastně na třeba takové věci, jako je nepřenosná otcovská dovolená. To znamená, že pokud by si muž nevybral 10 dní podle evropské směrnice nové, takže by mu propadly. Ani toto česká veřejnost ještě nechce. Já ještě zmíním další problém, který ve slaďování nastává. My jsme zatím řešili jenom ty děti, ale je to samozřejmě péče o úplně všechny v rodině. Jo? Sandvičová generace, můžeme mít starší rodiče, můžeme mít kolem sebe nemocné lidi. A vlastně i s nedostupností služeb sociálních se stává toto problémem. A v té covidové karanténě se to ukázalo úplně dvojnásobně. Paní Šabatová, jak byste to okomentovala? Tak děkuji za tuto otázku, protože to je moje zásadní životní otázka v tuto chvíli. Já samozřejmě mám nějakou zkušenost poměrně jinou, než vy dvě z té doby, kdy jsem měla děti a vychovávala je. Ale posledních zhruba 7 let je můj muž velmi nemocný a samozřejmě se to nezlepšuje a už nebude zlepšovat. A dnes je to tak, že závisí na 24-hodinové péči. A já, když jsem dělala ombudsmanku, tak já jsem taky nechtěla, protože jsem si to neuměla představit. A on mě prostě prosil, ať to zkusím. A že prostě jsou sociální služby a že někoho najmeme. A skutečně potom ten výkon se mohla dělat, on měl lepší fáze, takže i jednu krátkou dobu bez podpory, ale ke konci to bylo už asi 8 hodin u nás byl někdo jiný v domácnosti. Naštěstí jsem si nevyužila služební byt a najela jsem si vlastní, který byl hnedka u kanceláře a každý den, pokud jsem nebyla mimo Brno, jsem byla prostě doma. A bez toho by to nešlo, ale stejně jako večer tu péči přebírám já, o víkendech ji přebírám já. A největší logistický oříšek mé kampaně, není kampaně, ale zajištění péče. Mám, jsou asi 10 klíče, jako asi 10 lidí má klíče od našeho bytu. A vy musíte zajistit ten přesun těch informací, to zaškolení, jako předávání prostě toho, no je to skutečně velmi náročná logistika. No. A to též chci říct, že manžel to byl, kdo velmi říkal, ano, běž to zkusit, běž do Senátu. Já jsem byla ten, kdo říkal, ne, já už jsem si svoje udělala jako ombudsmanka, já mám plný pocit naplnění, mě to stačí. A on mě nakonec zase došťouchl, takže jako vlastně díky němu. Musíme poděkovat panu Úlovi. A děkuji moc za tuhle zkušenost. Je to určitě teď v tuhle chvíli hodně náročné. Já se posunu k paní Rosákové. Vy vlastně máte za sebou svoji vlastní profesní dráhu velmi zajímavou a pestrou. A vedle toho samozřejmě exponovaného manžela. A každý by si mohl myslet na první pohled, že jste třeba musela dělat vy určité ústupky, protože on byl na obrazovce. Jak to vypadá? Tak já začnu trošku humorně. Každý úspěšný muž moc dobře ví, že za ním stojí silná žena.
jinak by nikdy nebyl úspěšný. A můj muž to ví. Takže my jsme samozřejmě procházeli různými peripetiemi životními, ale nějak ten náš vztah byl takovej, já se to skoro bojím říct, ale takovej jako laskavej a pohodovej, že jsme si vždycky vyšli vstříc. Byly období, kdy jsem já měla víc práce a důležitější práci, tak mě doma čekali šunkofleky a kanape u televize. A pak bylo zase období, kdy on byl víc exponovaný a já jsem převzala zase jiný věci, jako postarat se o řemeslníky a takový. Vždycky jsme se střídali, neměli jsme s tím nejmenší problém a to ani ve chvílích, kdy jsme měli malé děti. Já samozřejmě jsem z generace, která ještě nebyla jaksi ta možnost mít chůvu. Takže a já si myslím, že rodina je to nejdůležitější, co v životě máme a vždycky bych pro tu rodinu udělala všechno. A protože zase na druhou stranu nejsem tak úplně typ, který by byl 24 hodin šťasten tím, že s těmi dětmi je a potřebuju ještě nějakou jinou činnost, tak já jsem prostě v té době se rozhodla, tak dobrý, tak jsem doma s dětma a musím se o ně starat, tak já ještě budu studovat. Protože prostě mi to nestačí. A potom ještě nevím taky, jestli si tím získám nějaké příznivce, ale já si myslím, že člověk si musí říct, že fakt není vůbec důležitý, jestli máte doma všechno, jak se říká, špígl-nígl, prostě jsou mnohem důležitější věci v životě a že se seberete s tím partnerem a jdete s ním na procházku nebo prostě s ním proberete něco, tak je úplně fuk, že nemáte umytý nádobí. A dneska už jsou myčky, dneska už to není žádný problém. Takže asi tak. Svatavo, starostování a slaďování. Takže já musím říct, že teď jsem v takovém tom asi ideálním období z hlediska toho, že mám děti už velké natolik, že si uvaří sami. A moje rodiče mi ještě pomáhají, zrovna teď mě humorně, teda musím říct, maminka volala, že mi přivezli ty volební noviny a že ten pán je nechce složit a to těch 500 kilo, že ona teda opravdu nesloží. Tak nevím, snad tam sousedí nějak vypomohli. Takže z tohoto hlediska mám teď ideální období, chtěla bych se tomu právě věnovat o to víc naplno, ale já musím říct, že člověk opravdu nejvíc v tomto ohledu bojuje sám se sebou a s těmi předsudky, který má sám v sobě, protože já zrovna jsme se s manželem vystřídali v té rodičovské dovolené, kdy vlastně já jsem byla rok a půl a on pak rok a půl. A musím říct, že já sama jsem bojovala s tím, protože jsem vždycky měla pocit, že to nějak musím vynahrazovat a třeba ty domácí práce jsem dělala o to víc, když ženy jsou doma na té rodičovské, tak se počítá jakoby automaticky, že obstarají vlastně celý chod té domácnosti. A já, když jsem vždycky přišla z té práce, tak jsem měla pocit, že mu třeba musím už jako navařit na ten druhý den, jo, prostě člověk to v sobě má. A taky jsem feministka, ale přesto tyhle ty vlastně bloky v hlavě člověk má a musí bojovat právě sám se sebou v tomhle. To je výborné, protože před 20 lety bychom určitě slyšeli, já nejsem feministka a ty domácí práce mi nevadí. 2020 už mluvíte úplně jinak. Je to skvělá tečka, já si myslím, že možná i do toho senátu právě nahrává ženám fakt, že tam je ten vyšší věk podmínkou a že se dostáváme vlastně i v tom životě, v tom životním cyklu do určité fáze, kdy žena se může nadechnout a může vlastně realizovat sama sebe. Ne, že by předtím nemohla, ale prostě v té české společnosti je to předtím hodně náročnější. Máme ještě zhruba 8 minut, než paní Šabatová bude muset jít na vlak, protože ji čeká odpoledne v Brně ještě další debata. Byly tady dvě otázky, takže já bych jim nechcete. Dobře. Je otázka ještě, ano. Tady několikrát zmínili severské země, kde v politice je žen poměrně hodně a jako jeden z klíčových parametrů toho, proč se to povedlo, je uváděno právě to, že ty ženy tam vytvářejí různý neformální spolky a podporují se. Tak by mě zajímalo, jestli to vidíte stejně, že tohle to by mohla být ta jedna z důležitých věcí. A jestli k tomu chcete nějak přispět. Od Lily už jsme slyšeli, že ano, že tam už je konkrétní plán, což je skvělý. A
zajímalo by mě od vás hlavně, co kandidujete do Senátu. Tak jenom zopakujeme, aby to bylo slyšet na tom záznamu. Otázka je na vzájemnou podporu žen. Tak ta určitě musí být. Bez toho to nejde, protože tak teď budu velmi osobní. Oni ženy dovedou jinou ženu velmi dobře sundat. Takže já si myslím, že když tohleto se odnaučíme a budeme si vážit jedna druhý, tak by nám to jenom a jenom prospělo. Ženská podpora musí být a není nic cennějšího než skvělá kamarádka, skupina kamarádek, takže já to nemám tak, že bych to nějak chtěla institucionalizovat, ale samozřejmě ten okruh těch kamarádek, které jsou připravené mi pomoci a já jsem také vždy připravená pomoci, mám a myslím si, že to je v životě velmi důležité. Já jsem také přesvědčena, že je to velmi důležité a řekla bych, že to i v posledních 10 tak letech vnímám, jako že se to postupně i institucionálně ta ženská solidarita posiluje a že ženy dneska daleko častěji se solidarizují veřejně ve veřejném diskurzu prostě s jinými ženami a potom třeba i v tom konkrétním, ale myslím si, že i v tom veřejném diskurzu. Mě to nahrává. Chceš taky, Magdaleno, k tomu? Ano, já se omlouvám, ačkoliv nekandiduju do Senátu, tak bych tomu ráda něco řekla. A ráda bych tady vyzvedla projekt, který vlastně dala dohromady moje kolegyně Zdeňka Perglová a ten projekt se jmenuje Ženy do politiky. A máme za sebou vlastně několik seminářů tady toho projektu v různých městech. A musím říct, že naprosto automaticky tenhle ten projekt generuje solidaritu mezi ženami. Takže vždycky, když se tam potkáme a třeba jednou ten projekt byl s naší stávající senátorkou, která je za Zelené a KDU-ČSL, paní Jitkou Seitlovou, tak vlastně i s těmi vrcholnými představitelkami z té politiky to vyvolává jako velkou solidaritu a zároveň vlastně ten model ženy, která něco takového prošla, dokázala, rozumí všem těm překážkám, které ty ženy musí překonat. A obecně to vnímám jako velmi prospěšné. Jsem velmi ráda, že i Lilia vlastně se tomu bude věnovat. Mě to nahrává na úplně poslední závěrečnou otázku. My se také samozřejmě ženskými vzory inspirujeme a táhne nás to dál. Řekněte nám jména, která vás inspirují z toho ženského světa. Každá z vás. Lilie, začni. Ono je jich tolik, to je tak těžká otázka. Napadá mě paní doktorka Eger, která prošla Osvětim a následně z té zkušenosti dokázala vytvořit fantastické terapeutické metody, kterýma pomáhá doteď vlastně v americké armádě v těžkých případech PTSD a nejen to, je jí skoro 100 a neustále mluví, neustále prezentuje, je plná života, je v podstatě pro mě naprosto neskutečným příkladem toho, že vše jde přežít a nejen přežít, ale ještě z toho udělat podpornou zkušenost pro ostatní. Psychiatrině, jenom do kontextu, PTSD, posttraumatic stress disorder, pro vojsko teda. Přesně tak, nejen to, ale její hlavní zaměření dnešného. Díky. Tak pro mě je to taky velmi náročná otázka, protože těch vzorů mám rozhodně hodně, ale obecně jsem si uvědomila, že pro mě jsou prostě vzory ženy, které musely v životě překonávat velké překážky. Když si vzpomenu třeba na svoji prababičku, která pocházela z nějakého rodu ruské aristokracie a vypadalo to, že život je nelinkovaný a že se jí bude dobře dařit. A skončila vlastně chudá ve velmi těžkých podmínkách, zcela vlastně opuštěná, protože její manžel pod nějakým tlakem spáchal sebevraždu. Ona vlastně skončila sama se třemi dětmi, neuměla pořádně česky. A nikdy za svůj život jsem nezaznamenala, že by si na něco stěžovala. Vždycky byla neuvěřitelně pozitivní. A musím říct, že to je pro mě velkým vzorem. A i v té rodině vlastně vidím, že těch příkladů žen je více, když se zamýšlíme nějakým obecným historickým vzorem. Jsme nedávno s manželem narazili vlastně na ženu jménem Edith Cowan, která byla v Austrálii první poslankyní na australského parlamentu.
A ten její příběh je velmi podobný. Prostě osiřela v 15. Matka zemřela, otec zavraždil svoji tehdejší partnerku, ocitla se v sirotčinci, v 18. se vdala, měla 5 dětí a přesto všechno dokázala vlastně rozvinout svoji vlastní osobnost i to, čeho chtěla v životě dosáhnout, to chtěla změnit. A všechny příběhy pro mě jsou prostě posláním toho, nebo poselstvím toho, že když je cesta jednoduchá, tak nestojí za nic. A tudíž bychom si měli vážit toho, že se střetáváme s překážkami, protože prostě tříbí náš charakter a pomáhají nám jít dopředu. Já jsem v dětství milovala knížku Tvrdohlavá Marie a musím říct, že já jsem vyrůstala teda v prostředí, které bylo velmi otevřené už jako roli ženy, ale prostě fascinoval mě ten příběh Marie Curie Sklodowské a pokud bych se přenesla do dnešní doby, já si velice vážím Angely Merkelové a myslím si, že pro evropskou politiku a obecně, že je to velkým požehnáním, že ona tolik let je tedy v čele té německé politiky. A strašně bych si přála, aby neskončila úplně teď tím svým volebním obdobím. Myslím si, že takoví lidé jako ona mohou velice přispět k nějakému nedramatickému, ale dobře nasměrovanému vývoji v Evropě i ve světě. Až Angela Merkelová skončí, tak já se těším, že bude jezdit do Prahy a ne inkognito, protože teď jezdí inkognito, protože zde má řadu přátel a mně se ještě nepodařilo jí natáhnout na nějakou diskuzi, protože samozřejmě kancléřku, to je velmi, velmi obtížné, takže se těším na to, až to půjde. Já mám vzor každou ženu schopnou, která si stojí za svým, takže i v rodině samozřejmě moje maminka, babička jsou mé velké vzory. A vždycky jsem říkala, že si vážím právniček, političek z naší vlastně té nedávné historie, jako byla paní Dagmar Burešová, jako je Eliška Wagnerová. Díky. Tak já půjdu ještě do trošku větší historie. Já bych zmínila jméno Františky Plamínkové, která, myslím, se zasloužila o velký posun ve vnímání žen. A pokud půjdu do současnosti, pak naprosto souhlasím s paní Šabatovou ohledně Angely Merkelové. Myslím si, že to je dáma na svém místě. Díky moc. Moc děkuju za celou debatu. Hodně štěstí do Senátu. Děkuji Lili, že nám vlastně přinesla ještě zase úplně jiný kontext. A děkuji Magdaleně, děkuji straně Zelených, že vlastně tuto diskuzi iniciovala. A pošle jí teď do éteru pomocí toho videa. A doufám, že se zase setkáme a zase si o tom popovídáme a zase to posuneme o krůček dál. Díky moc.